Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa, budeme kostiček 21 a zdravím vás z Mobile. Od dneška je tam nové promo Ballon d'Or, čeliška, promo CL. Takže pojďme se kouknout, jaké tu máme momentálně na 6000 gemů, takže se můžeme ano, máme pak se a tady máme Ballon d'Or balíček 90 a pojďme tedy první na tenhle CL bundle. Luka Modric, Frank Ribery nebo třeba Bukayo Saka. Pojďme si tenhle balíček tedy otevřít. Tady budou bronzáci. Dáme, no všechno silver a bronz. Tak, pojďme otevřít ten balíček, který má od dneška promo. A má to Španělsko.